Vakuová linka je zařízení umožňující nám práci pod inertním plynem. Vakuová linka je dvoukanálová. Přední, menší kanál je určen k rozvodu dusíku, zadní kanál je určen k rozvodu vákua. Kanály jsou propojeny dvoucestními kohouty, které jednoduchým otočením o 180 stupňů umožňují střídavě propojovat vakuový a dusíkový kanál. Pro spuštění linky nejprve zajistíme přívod dusíku. Nejprve otevřeme tedy redukční ventil a průtok dusíku zkontrolujeme pomocí bublačky. Pomocí redukčního ventilu při otevřené bublačce nastavíme žádaný průtok. Průběhu práce průtok dusíku pomocí bublačky pravidelně ověřujeme. Vždy však nesmíme zapomenout zavřít kohout k bublačce tak, abychom předešli případnému nasátí oleje do aparatury. Poté připravíme přívod vákua. Zdrojem vákua je rotační olejová vývěva a tu je potřeba chránit takzvaným vymražovákem. To je ampule, která je vymražena kapalným dusíkem. Opatrně tedy na ní nasuneme devárovou nádobu s kapalným dusíkem, ne zcela naplněnou. A po jejím připojení teprve dolejeme zbytek kapalného dusíku tak, aby ampule byla ponořena. Pro vymražení můžeme použít také směs suchý led etanol. Teprve poté zapneme rotační olejovou vývěvu a vákuum můžeme zkontrolovat pomocí vakuometru. Pro dosažení dobrého vákua je potřeba čerpat několik minut, minimálně 2 minuty. Naopak zadusíkování probíhá velice rychle a je realizováno v průběhu několika málo sekund i při poměrně velkých baňkách.